Tohle není šedá. Červení jsou vždycky jenemáci. Tady je naše státní hranice. Takhle vede. Takže vy si rozhodněte, který z velitelů půjde sem a půjde to tam hlídat. Hlavně jim nesmíte dát záminku, aby na vás zautočili. 14 dní vždycky tam chodně půjde, jsme jenom 4, ale to stačí. Ty vole. No. Takže vy tam jdete. Ano, super. Tak jo. Kam? Před. Není máme se za co kryt. Vydrž ještě chvilku. Kurva. Už to koupil. No píči. Pojď. Vydejte. Já nevidím. Tamhle na 12. Ty když už to nejde. Pojď. Pojď, dojdej se. Hotel, hotel, tady osmička, příjem. Někoho zvedáme někdo tím kouzem. Naperte to někdo do toho kouze. Hotel, hotel, tady osmička. Útok pokračuje, když se přijabili na kouze. Iruský! Jdeme! Jdem! Dopředu! Zatkaj zvera! Dostal jsem to! Letěl jsem to! Já jsem bez ruce! Moje ruka! Moje ruka! Běž, Marčas! Tak už je čím dál větší!
Co je? Já nejsem, ale kdyby někdo přišel. To je fakt těžké. Víš, ten to taky neumí. To je hrozný, co vás v té armádě učej. Takhle se transportuje zraněná osoba. Ne. Ještě do noh jsem to dostal. Postave, ty jsi včelel, já tě viděl. Ty, když jsem byl tady. Tohle bude mít na životní následky pro mě. Brokovnici. Jo, super. Je na bázi. Boši! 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 Bacha zlevo! Levo! Na levo, bacha! Lidejte tuhle pozici! Boši! Co? Tak aspoň pistole! Jo! Chytej! Pokrádáš ho? Já už je ukradené. Dobrý! Medika! Potřebuje medika! Ještě do mě, lečíte tam, medik! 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 Moje záchrana! A má OnlyFans? Oni má mít rád, děkuju. Na světě, můžete vzít. Mami! Kontakt, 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 je to přeplutý. Ještě v lajku. Šej, kontakt, dám ty rozhozy! Jsem tam vyslivečka a...
To je můj, to je můj. Ale, Fedik. Děkuji. Jsou hnedka tady. Tak 20 metrů tady už jsou bytové. Tam je za tím plotem. Můžete? Můžete? Dělejte ale, vy se zvedne zase. Jsi to s kamlem do sladě, Richard. Dobře. Dobrý, jsi tam? Teď jsem tam schůlil, to byl dobrý kamel. Já jsem řekl, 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 já
Mám. Shit! Ohně! Zdravotník! Já Já tu referenci pochopil. Píče! To byl krásný výraz. No dobrý, já si přišel tím dál. No dobrý. Pomoc! Počká, to je rameno, trup nebo ruka? Merdy! Zdravotník! Medik! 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 Vidíte, byl v budu tu první. Medík! Podunajský medík! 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 Zvedni nejdřív mě! Bude to vůči! Těžká do hlavy. Těžká do hlavy. No já určitě ne. Tak to jdem dělat ten zbytek.